Takže ahoj lidi, dneska budeme s Abby skákat na trampolíně, řekni ahoj. A můžeš přestat skákat, jinak tohle je s kamarádkou i z Vicky. A teďka musíte jít sem na krajíček, takhle. Ne! Takhle jsem na krajíček a musíme stejně skákat, takže 3, 2, 1, teď! Nice! Jo, tohle! Počkej, jdu taky. Dneska je krásně, dneska má být 23 stupňů. A Vicky se asi na, to stále závislá. No. Takže. Já taky točím, takže jděte na kanál Lukáš Kulhánek. Jo, správně. A dejte tam like a odběr, já taky natáčím, takže se podívejte i na tohle video. Jo, rozhodně se na to podívejte. To tam je. Tak, takže jdeme skákat na trampošku. A možná budeme i skákat parku. Nice. A tady máme tu trampošku. Tak no. Může začínat první jako Abby. Nice, takže je to... Nice. Ty. To je super. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď! Dobrý! Můžeš jít! No prčiš, to nebylo vidět, jak jsem zoomnul. Jo, všichni zase najednou a video ukončíme už. Ne, všichni musím ukončit. Poslední krát budeme normálně skákat, protože mě dochází se paměť na mobilu. Můžeme končit. Třeba natočím další díl. No já asi taky. No tak jdi. Dotočeno. Pozor. Můžeš jít na stranu. Takže. 3, 2, 1. Ne, počkej, holka mi tam vlezla. Sakra. Holka mi tam vlezla, takže nemůžu. Takže 3, 2, 1. Toto bylo natočený živě, kámo. Počkej, pozor. Pozor. Neskákej. Co je? Tak a píše jenom to. Takže čau. Pozor, bejste pryč. Ježišmarja.